Hello everyone, now today we are in Edwards stand and now we have a chance to check all new products from this company, and as you can see we have Mr. Ferko. He will tell us more about the skids. We're gonna speak in Czech, but you will have subtitles, so it's gonna be easy to understand what we are talking about. Dobrý den. Tak jako obyčejně máme otázku, co budete mít nového tento rok a kdy to můžeme očekávat? Já začnu novinkama, který vychází fakt dnes, před 1. února. Máme dvě věci, které myslím, že budou velmi zajímavé pro modeláře. Jednou z nich je premiéra Spitfire MK8, měřítko jinak 82. Vydáváme ji jako limitovanou edici, zaměřenou na australské letectvo. Kit vychází v podobě Dual Combo, či 2 stavební serverní krabici, a velmi důležitou a zajímavou součástí stavebnice je kniha o službě australských Spitfireů. My jsme ji vydali v trošku jiné podobě už u čtvrtkových Spitfireů. Tentokrát je rozšířená, jsou tam udělané faktografické úpravy, protože výzkum mezi tím pokročil, takže jsou zakomponované nové informace o australských Spitfirech, čili je to rozšířený nová edice. A tam bude nějaký nové foto nebo jenom jako textové informace? Je tam několik nových fotografií, je tam doplněná kapitola o jednom pilotovi, je doplněna jedna nová kamufláž, jedno letadlo, a je doplněná kapitola o australských Spitfirech vyzbrojených v křídle 4 kanony, což je takový svatý grál příznivce australských Spitfireů a myslím si, že by to mohlo zaujmout. Tak tam bude jedna jako kamuflážní schéma extra. Ano, je tam jedno extra kamuflážní schéma a obtisky, které tam jsou, se dají použít i pro stavbu toho 4kanonového Spitfireu, byť nedodáváme tam díly, ty si ten člověk musí udělat určitým scratch buildem, který si na něž návod bude mít taky k dispozici na našich stránkách, který se tam objeví postupně. A bude něco stejného pro větší variantu, nebo už neponovíte to? Jako reedice. Reedice. Teď jako znovu ještě jednou ten australský Spitfire v 48. Ne, nic takového dělat nebudeme. Ten je vydaný, my to považujeme za dobrou stavebnici, za úspěšnou stavebnici, byla to limitovaná edice. Jako opravdová limitovka. Takže jako opravdu limitovaná edice, a takže jsme vydali určitý počet kusů a neplánujeme ji vydávat znova. Okay. A to už musí být v prodejnách jako teďka? Ta už je od minulého roku se dávala. Tak už můžete to koupit. Další novinkou je měřítko na 48, čtvrtka, je to Messerschmitt BF109 G2 verze. Je to opět poprvé, co ji vydáváme, je to standardní Profipack s 5 kamuflážemi, ale myslím, že poměrně pestré, vybraný tak, aby byl co nejpestřejší, aby to bylo barevné, aby si každý modelář mohl vybrat to, co se mu líbí a to, co se postaví do výkonu. Aha, jako tak. A to bude jako Profipack? To je Profipack. Tak obyčejný Profipack. Tak. Potom vracíme zpátky na trh 280-nový Focke-Wulf 190A5, což je stavnice, která měla premiéru minulé léto. A byla poměrně rychle vyprodaná, takže ji dodáváme znova zpátky na trh. Ta stavnice je v podstatě stejná, jako byla ta první, akorát jsme opravili některé drobné nepřesnosti, které byly v návodu, takže teď by to mělo být naprosto korektní. No. Teď bych rád překročit na březen, tam se objeví věc, naprostá novinka. Je to čtvrtková stavebnice pro váleční stíhačky SE5A. Jo, tak to je ten plast, jo? Nebo... Ano, to je ten plast, který tady vidíte na stole. To je tady, já vám ukážu. Tak to je tam čtyři díly. Máme ještě jedno. Tak to bude jako dohromady 3 rámečky. Ano, to jsou 3 rámečky. A ty rámečky obsahují díly pro 2 verze letounů. Jeden je s motorem Wolseley Viper
a druhý je s motorem Hispano Suiza. Takže... A ty kamufláže budou jako pro všechny? První vydáváme letadla s motorem Wall Street Viper. V květnu bude následovat Royal Class, kde budou obě dvě verze. A po zhruba 2 měsících přijde na trh Profipack s letouny s motorem Hispano Suiza. Potom déle samozřejmě budou následovat víkendy s velkopravnostní limitovaná edice věnovaná nočním stíhačkám, nočním stíhačům, který na těch SE5 lítali. A uvidíme, co dál. A to bude jako Profipack, tak bude mít první jsou s Profipackem. Potom až půjdete zvenku, jak tam můžete, to už máte postavený. Nějak jsou postavený, už jsou postavený s opiskama. Vychází to z klasický módu Profipack, čili bude tam maska na stříkání, bude tam LED a budou tam otisky. Pro tu verzi plánujeme tištění u kartografu, je tam 5 kamuflážních schémat, jsou tady na to vysvětlené za vámi. No, je tam zastoupený jak válečný britské letectvo, poválečný americký, něco pestřejšího než je zelená, což u britských letadel je poměrně komplikovaný, ale tak to vypadá. Přímo nad tím jsou ty G2, Messerschmitt G2 a další věci, kterým se ještě dostaneme. Takže abych se vrátil k té stavebnici, je to SE5A, je to absolutní novinka, ze zcela nových forem. Z úrovní, můj osobní názor je, že úroveň detailů na té stavebnici se plní rovnou na 32. Potom doporučuji pro jednou si třeba kování, jak vypadají motory, jak vypadají chladiče, je to zpracovaný, to je velmi a bude mít brasíny a všechno. Jako. Ano, k tomu vydáme několik brazinových sád, vrtule, chladiče, ještě víc propracovaní do detailů jsou v tom plastu, což už bylo poměrně složitý, ale podařilo se nám to ještě vylepšit. A kulomety, zbraně. To letadlo je separátní sada, která bude nabízet obě dvě zbraně, které to letadlo nosilo. To je krásný stavebnice. Díky. Tak. Teď můžeme promluvit o tom. Tak, takže Typhoon Mk1 je to varianta s dveřmi. Jedná se o přebalenou stavebnici Hasegawa. Je to ve 4, ano, to je na 48. Přidáváme tam nějaké rezinový díly, jako jsou kolečka, ve dvou provedeních, výfuky. Separátně budeme prodávat ještě výpovědní výfuky, pokud by někdo postavu potřeboval. 24. A všechno bude stejné? Jako tam je to opravdu prostá reedice, kde se nebude nic měnit, je to kvůli extrémnímu zájmu modelářů o tuhle stavebnici. Ta první edice byla vyprodaná v řádu asi 3 dní. Na eBay. V podstatě na eBay a ještě něco málo zbylo, takže během 3 dní, ještě v podstatě před oficiálním uvedením na trh, protože to mělo být 1. října, bylo oficiální spuštění prodeje, ale na eBay 24. září se to téměř všechno vyprodalo. Takže jsme se rozhodli vydat ještě velmi omezenou sérii, která uspokojí ty, na který se nedostalo. A kolik kusů to bude? 1000. 1000 kusů. A stejný komplet je to? Ano, je to úplně stejný, prostě tam se nebude nic měnit, ta stavebnice bude identická. Okay. A já jsem četl, že jako máte v plánech vyrobit tu motorkáru jako zvlášť, nebo to neplánujete? Velorex. Zatím máme jenom v té stavebnici, separátně byla ještě vydána jako vstupenkový model na eBay, ale samostatnou stavebnici zatím neplánujeme. Zatím ne. S velkou pravděpodobností tento rok nebude. Aha. S vysokou pravděpodobností. Tak, květen, o tom už jsem mluvil, nebo zmínil jsem se o něm když jsem mluvil o E5A, je tam reedice Royal Class, kde bylo teda zastoupeny obě dvě verze s oběma A co motory. bude jako bonus v tom klasu?
Ještě jsme o tom úplně nerozhodli, teď o tom diskutujeme, co bude bonus na ty stavebnici. Nechte se překvapit, bude to zajímavé. Máme několik variant, co přidat. Napadů. A několik nápadů a uvidíme. Okay. Uvidíme, co převáží při naší interní diskuzi ve firmě. Okay. Tak, přijde další přebal od Hasegavy, bude to čtvrtkový F8E Crusader. Aha. Opět dovybavíme to o vystřelovací sedačku, o kola rezinový, samozřejmě lepty, masky, obtisky, myslím, že tam máme 6 letadel, 5 nebo 6 letadel, různě z vietnamský váhy se setřeli ze služby v USA. Na obtiskách opět spolupracujeme s Fubar Aerodesign, takže myslím, že to bude zajímavé. A bude mít nějaký speciální název nebo takový? Speciální název, my zatím máme pracovní název Crusader, což dobře vystihuje to, co v té krabici bude. A jestli bude speciální název, uvidíme, jestli nás něco napadne, zatím máme jenom pracovní ten. Tak můžete psát. Vlastně můžete psát, můžou modáři psát, jako, co by se líbilo. Tak, tím se dostaneme do července. Tady budeme přebalovat další stavebníci od Hasegavy. Bude to 32 opět s kresbou od pana Igolta. Jo, či jako byla do týme, tak bude další stavebnice. Název zase ještě nemám přesně určený. Jsme opět bude to P40N Warhawk a na ty kresbě už pan Igol pracuje. A komplet bude stejný, jako drziny, lepty, dekály? Ano, ta stavebnice obsahově nebo koncepčně bude stejná, jako byla do týme. A už všechny jako Eduardy budou mít víc než jeden marking? Budou, počítáme se 3 a 4. Ono to samozřejmě klade poměrně velký nároky na velikost obtiskového arku, ale počítáme, že budou 3 nebo 4. Okay. Oproti 2 nebo 1, který jsou standardní stavebnici. Přidáme opět reziny, svoboprávnosti kolečka, výfuky, to, co je hodně na tom letadle vidět a co se jak si pro ty braziny nabízí. V červenci vyjde také poprvé Avie BK 534, čikanová varianta. Markingy ještě nemáme úplně všechny vybraný, ale mimo jiné teda tam zařadíme ty, co létali nebo byli určení pro létání z letadlových lodí Graf Zeppelin. Tak. No, a když tady koukám do plánu, tak to, co by mohlo zajímat modláře asi myslím, nejvíc, je premiéra Focke-Wulfu 190 a nového překonstruovaného. Tento model je momentálně v procesu výroby a tak, jak to vypadá teď momentálně k tomuto datu, tak bychom ho mohli mít k dispozici na eBay. A to bude jako Profipack? Je to, ano, první vyjde jako Profipack, svoboprávnosti verze A4, kterou jsme nikdy nevydali předtím, to je úplná novinka. A uvidíme, doufáme, že nám to na ten eBay klapne, jo? Je to nějaký... Myslím, že všechny doufají na to taky. Je to preliminary termín, který je tak, jak to teďka, vzhledem k tomu, že budeme dělat nějaký stavební úpravy ve firmě, který částečně ovlivní nějakou produkci, protože to bude týkat strojového vybavení, tak určitě do toho zasáhne, ale momentálně tak, jak je to naplánované, to vychází. A to už bude jako na idei se všechnymi doplňkami, nebo to bude jako trochu? Ano, my když uvádíme novou stavebnici, tak naším záměrem je v momentu uvedení stavebnice na trh mít zároveň maximum možného, co lze na tu stavebnici udělat doplňující. Čili když půjde ten Focke-Wulf, řekněme, k prvnímu říjnu do prodeje, tak k tomu momentu chceme mít samozřejmě doplňkovou leptanou sadu, brazinový kolečka, kokpit, velkopravnostní motor,
a další věci, jo. Nějaké zbrojní, Z velkobrany se vrhneme na zbraňové šachty a na další věci, aby prostě ten, kdo si chce ten model víc otevřít, rozřezat, dát si tam další doplňky, aby tu šanci měl hned na začátku, aby nemusel čekat měsíc, 2, 5, 6, než se ten doplněk objeví na takže na brazinových doplňcích už teď momentálně začínáme konstruovat, tak aby v tom říjnu byly k dispozici pro modeláře. Okay. No a poslední, co je zajímavý, pokud teda se ten termín stihne, tak v prosinci by mohl být k dispozici Royal Class, který bude zahrnovat verze A3, 4. Tak Royal Class čekáme v prosinci. No, a to je k tomuhle roku zhruba vše, co lze teďka říct. Jak asi víte z našeho infa, Facebooku a dalších komunikačních kanálů, který máme, který používáme, tak pracujeme na dalších projektech. Poměrně výrazně se pracuje na Tempestu čtvrtkovým, pracuje se na Mustangu, takže rozpracované věci máme. Pracuje se na 82 MiGu 21 MF. Aha, a to bude už příští rok. Jako ještě to nevíme přesně, ten termín toho MiGu 21, tam pokud všechno klapne, tak by mohl být ke konci tohoto roku. Aha. Což znamená, že listopad, prosinec, až se tady sejdeme za rok, které tak... Budeme na to čekat? Tak možná už tady mají postavený na stole. Já v to pevně věřím. Je to model, kde budeme mít rozdělíme tu stavebnici, ty MFK rozdělíme na dvě verze, podle toho, jak vypadají ty šedívky a ten zbytek. A budeme mít jako standardní stavebnice poměrně velkou škálu výzbroje, včetně raketnic, včetně řízených raket, přídavné nádrže, bomby, včetně sdružených závěsníků. Takže bude to velmi to je jako standardní komplet. Ano, to bude standardně v plastu, v rámečku, to, co si modelář koupí jako profipack nebo jako víkend, potom následně, jak si to víkendy dává, tak to tam všechno najde. Tak budeme na to čekat. Tak děkuji za informace. Ano, se stalo. A budeme čekat na nové modely. Děkuji.